Tak, máme pro vás super šatičky z bavlny, perfektní elastická bavlna a šaty, které můžete využít, že budete nosit jenom tak, anebo k legínám, úplně super. Mají obrovský rolák, ili já bych tě poprosila, aby se zatočila na mě zepředu, ukázala tu výšku jeho, jak je. A teď vlastně můžete nosit ležérně, jak doteď, nebo můžete dát přes ramena. Perfektní, i třeba do kabátu, do bundy, nahradí vám šálu. No a když půjdete večer někde z večírku, nebude, samozřejmě si nebudete brát čepici, teď bude foukat, nasadíte a můžete použít jako kapuci. Úplně perfektní sportovní šaty, vřele doporučujeme. Pouze materiál zkusím trošičku blíž. Kapuce je tedy dvojitá, ale jinak se jedná o menší gramáž bavlny, takže tenčí. Nevím, jestli je to dostatečně viditelné. Takže taková tričkovina. Ale perfektní a super cenu s kapsama dokonalý. Díky.